Od mikrofonu vás dnes zdraví Jaromír Bosák. Vítám vás stejně tak jako Petra Svěceného, který sedí vedle mne a bude společně se mnou dnešní zápas komentovat. Zdravím vás i já a přeji příjemný fotbalový zážitek. Čeká nás utkání dvou slavných madridských týmů. Zápasy Realu s Atletikem už za sebou mají bohatou historii. Vzájemný souboj prvního a třetího týmu v pořadí ligové tabulky by měl podle všech předpokladů přinést víc než kvalitní fotbal. Fantastická šance. Tohle je dobrá pozice k centru. Do vápna letí centr. Nebyl si vůbec jistý, ale nakonec nebezpečí odvrátil. Sami Khedira. Rýsuje se tu určitá možnost na ohrožení branky. Otevírá se možnost založit protiútok. Akce končí. Fantastická šance, to je šance. Tahle mu ale pořádně vyprášila rukavice. Výhoda rohového kopu pro Real Madrid. Šance. Vystřel. Balón se od břevna vrací zpátky do hry. Fantastická šance. Luis Suárez s míčem je téměř nezastavitelný. Ztrátu míče si zavinili sami. Gavi. Znovu na něj. Tak, tohle byl zákrok jako přitla, ale pořád v rámci pravidel. Jednoznačně si tím zjednává respekt u soupeře, který se mu asi bude chtít spíše vyhýbat. Zkouší se dostat do šance. Luis Suárez sám pro sebe vybojoval balón. Gavi. Obrana odvrací. Přece jen střela. Jeho střela platí daleko od branky. Uvidíme, co teď vymyslí. Za centrem jde brankář. To musí být gól. Chystá se ke střele, vinul a sám se sebou je hodně nespokojen. Gavi. Výborné. Konec poločasu, do kabiny jdou hráči za bezbrankového stavu. Poločas je za námi, stav je nerozhodný. Ale určitě se nenudíme, utkání je to napínavé. Jediná chyba v průběhu druhé části může být rozhodující.